O zlatém kolovrátku. Jedna chudá vdova měla dvě dcery, dvojčata. Byly si v tváři tak podobny, že je nebylo možná rozeznatí. Tím rozdílnější byly ale jejich povahy. Dobrunka byla děvče poslušné, pracovité, přívětivé a rozumné, zkrátka děvče na dobyčej dobré. Zloboha naproti tomu byla zlám, mstivá, neposlušná, lenivá a hrdá, ba měla všecky necnosti, které jen vedle sebe býti mohou. A matka přece jen zlobohu ráda měla, a kde jen mohla ji nadlehčovala. Bydleli v lese, v malé chaloupce, kam člověk málo kdy zabloudil, ačkoliv to nedaleko města bylo. Aby se zloboha něčemu naučila, dovedla ji matka do města do jedné služby, kde se jí dosti dobře vedlo. Dobrunka musela zatím doma malé hospodářství zpravovat. Když ráno kozu nakrmila, skromné ale chutné jídlo přistrojila, sedničku a kuchyňku čistě vymetla a uspořádala, musela ještě, neměla-li právě potřebnější práci před rukama, ke kolovrátku zasednout a pilně přísti. Tenonké okay její předivo matka potom v městě prodala a za časté zvídělku z loboze zloboze na šaty koupila, ubohá dobrunka ale z toho nikdy ani za vlast nedostala. Proto však přece matku milovala a ač od ní za celý den ani vlídného oka neviděla, ani dobrého slova neslyšela, přece jen ji vždycky bez škaredění a bez odmluvy poslouchala, takže ani pán Bůh od ní reptavého slova neslyšel. Jednou odešla matka do města. To ti povídám, ať nezahálíš, co budu pryč. Přikazovala do brunce, která jí kus cesty za chaloupku uzlíček s předivem vynášela. Víte, matičko, že se nedám k práci nutit, tedy také dnes, až si pouklidím, pilně přísti budu, abyste se mnou spokojena byla. Když matce uzlík podala, vrátila se zpátky do chaloupky. Tu jakmile po síni kuchyňce a sedničce uklidila, zasedla si ke kolovrátku a začala příst. Byl to její obyčej, že když sama doma upřádla, zpívala, protože i tenkrát sotvaže se usadila, začala jemným hláskem všecky písně, které uměla, jednu po druhé zpívati v tom slyší venku koňský dupo. I myslí si, kdo pak to asi k nám zabloudil, musím se podívat. Vstane tedy od kolovrátku a malým okénkem pokukuje na dvorek, kdežto to vidí mladého muže z bujného vraníka slízat. To tě krásný pán, šeptá Dobrunka sama pro sebe, pořád u okna stojíc. A jak mu ten kožený šat a čepice s tím bílým pérem na těch černých vlasech dobře sluší. Teď uvazuje koně a jde k nám, musím se podívat, co žádá. V tom kročil mladý pán do dveří. Neboť tenkrát a nebyly ještě žádné závory a zámky a přece se žádnému nic nestratilo. Pozdrav tě Bůh, děvče, řekl k Dobrunce. I vás, pane, odpověděla Dobrunka. Co se vám líbí? Prosil bych tě o trochu vody, mám velkou žízeň. Hned vám posloužím, zatím se posaďte. Běžela, vzala čbánek a když jej čistě vymila, nabrala u studánky vody a pánovi donesla. Ráda bych vám něčím lepším posloužila, ale nemám nic jiného. Hleď, jak mi to chutnalo, odpověděl pán. Prázdný čbánek jí vrace je. Dobrunka ho zase na místo dala, aniž pak pozorovala, že jí mladý pán zatím měšec plný peněz potají do postele strčil. Nyní ti děkuji za občerstvení a jestli dovolíš, přijdu zítra zase. Děli vám to k potěšení, přijďte. Na to podal Dobrunce ruku a vyšet na dvorek, vyšvihnul se na koně a ujížděl pryč. Dobrunka zasedla zase ke kolovrátku, ale obraz mladíka zůstal jí pořád na mysli. Ještě nikdy se jí nitka tak často neutrhla jako tenkrát. Večer přišla matka domů, vypravovala mnoho, co všecko zloboha umí a jak se z ní denně hezčí děvče dělá. Konečně se ptala Dobrunky, což pak si nic neslyšela, byl prý zde velký hon. Ach ano, zapomněla jsem vám říci, že tu nějaký pán se zastavil, Prosil mě o trochu vody, kterou jsem mu hned dala. Byl pěkně ustrojen v koženém šatě. Víte, jak jsem to jednou s vámi ve městě byla, viděli jsme tam velké, tak ustrojené pány v takovém koženém šatě, malou chlupatou čepičku s bílým pérem na hlavě. Na plecích měl kuši, bez pochyby to byl jeden z myslivců. Když se napil, sedl na vraníka a jel opět dále. To však Dobrunka zamlčela, že jí při odchodu ruku stiskl a slíbil, že druhý den zase přijde. Večer, když dobrunka matce lože chystala, vypadl z postele těžký měšec penězi. S podívením ho dobrunka zdvihla a matce podala. Kdo ti tolik peněz dal? Mně nikdo, ale snad je ten pán sem strčil, jinak nevím, kde by se tu byli vzali. Matka vysypala peníze na stolek. Bylo to samé zlato. I pro pána boha tolik peněz, divila se stará. To musí být i bohatý pán, Viděl snad, že to u nás chudě vypadá a učinil milosrdný skutek. Bůh mu za to štěstí popřej. Na to peníze schrnula a do truhly schovala. Jindy, když si Dobrunka lehla po denní práci celá utrma, cena brzy usnula. Té noci ale nemohla živou mocí usnout. Pořád a pořád měla obraz mladého jezdce před sebou a teprve pozdě na noc pánku v náruč klesla. Tu se jí zdálo, že je ve velkém zámku a chodí mocného pána, pán však, že je jezdec, kterého včera viděla. Dávají se velké hody, při kterých je mnoho hostů, tu vstane se svým manželem od stolu a jde s ním do jiného pokoje, on ovine ruku kolem jejího pasu a chce ji obejmout. V tom skočí mezi ně černá kočka a zatne Dobrunce ostré drápy do srdce tak, že jí krev bělostní šat hrkem postříká. Dobrunka vykřikne a v tom se probudí. To byl podivný sen, pravila sama sobě. Co to asi bude? Tak hezky se začal, ale ta ukrutná kočka ho pokazila. To neznamená nic dobrého. S takovým výkladem podivného snu vstala do a začala se strojit. Jindy nepotřebovala k tomu mnoho času. Tenkrát ale nemohla na sobě nic dost hezky vyhladit a urovnat. Vlasy si upletla a červenými pentlemi protkala, což jenom ve svátek dělávala. Sukni měla jen z cajku, ale čistou a pentlí obroubenou, k tomu šněrovačku z damašku a košilku bílou jako sníh. Když se tak přistrojila, bylo milo se na ní podívat. Potom šla po své práci. Když se blížila polední hodina, neměla u kolovrátku žádného pokoje. Pořád si hledala po venku nějaké šukání, ale to jen proto, aby mohla mladého jezdce vyhlížet. Ten nedal dlouho na sebe čekat. Dobrunka ale jak ho zdáli spatřila, běžela honem ke kolovrátku, aby je neviděl a si nepomyslil, že ho vyhlížela. Když přijel na dvorek, skočil rychle z koně a vešet do sedničky úctivě ji pozdravil. Dobrunce přitom srdéčko tlouklo, že jí div spod šněrovačky nevyskočilo. Matka sbírala v lese dříví a Dobrunka byla tedy s ním sama. Když ho pozdravila a aby si sedl pobídla, šla opět ke kolovrátku. Jak si se vyspala, Dobrunko? Ptal se mladík za ruku jíbera. Dobře, pane, co pak se ti zdálo? Ach, já měla podivný sen, pověz pak mi ho. Já umím sny dobře vykládat, vám to právě povědět nemohu. Proč? Inu, protože to bylo o vás. Právě proto mi to musíš povědět. Tak se spolu hádali, až mu Dobrunka sen přece pověděla. Hleď na tu kočku, pravil cizinec, může sen tvůj se vyjevit. Jak by se to mohlo stát, abych takovou paní byla? Nechceš být jim mou ženou? Pane, vždyť já žertu rozumím. Nikoli Dobrunko, to není žádný žert. Já to myslím opravdu a dnes jsem schválně pro odpověď přijal. Chceš-li mi ruku podat? Ti? Dobrunka se zamyslila a s lehkým uzarděním jezdci pak ruku podala. V tom vstoupila matka do dveří. Mladík pozdravil a hned beze všech okolků vyznal, že Dobrunku miluje, ona že ho také ráda má, takže jim kuplné blaženosti jen matčino svolení schází. Mám svůj dům, doložil, a mohu se ženou dobře v býti, také pro vás, matičko, mám místa dosti v domě a u stolu svého. To, když stará slyšela, nezdráhala se dlouho dát jim své požehnání. Na to řekl k Dobrunce. jen má milá Rostomilá, až napředeš na svatební košili přijdu si pro tebe. A políbiv jí podal matce ruku, vyšpihnul se na vraníka a rychle odjížděl. Od té chvíle zacházela matka s dobrunkou mnohem vlídněji. Za ty peníze, co od mladého pána měli, koupila stará také dobrunce leda co spotřebného, ačkoliv z nich přece jen zloboha nejvíce dostala. Dobrunka si toho ale málem ani nevšímala, její radost byla, když jen mohla u kolovrátku sedět pilně přijíst a na svého milence mysli. Taký čas rychle ubíhal a dříve než se nadála, bylo na košili napředeno. Její milý musel to mít i dobře vypočteno, neboť přijel v ten samý den, jak byl přislíbil. Dobrunka vyběhla mu naproti a on jí upřímně k srdci přivinul. Máš upředeno na košili? ptal se jí, žertuje. Mám. Můžeš tedy v tu chvíli se mnou jeti? Proč tak nakvap? Nemohu jinak, má drahá, zítra již musím do boje a proto bych rád, abys mne zatím doma zastávala a když se vrátím, co má žena opět přivítala. Co pak tomu ale řekne matka? Ta musí být spokojená. Šli tedy k matce do sedničky, kde ji ženich žádost svou přednesl. Ta se ovšem zamračila, neboť byl v hlavě její docela jiný plán uložen. Ale co měla dělat? Musela se do vůle bohatého ženicha vzdáti. Když je požehnala, řekl jí tento. Seberte své věci a přijďte k mé dobrunce, by se jí Až města dojdete, ptejte se jen ve knížecím zámku na Dobromila. Lidé vám ukážou, kam máte jít. Na to pojal uslzenou dobrunku za ruku, posadil ji před sebe na koně a uháněl k svému domovu. Ve knížecím zámku bylo množství lidu pohromadě, všecko se k boji chystalo. Někteří z nich ale stáli uvrat i zdálo se, že někoho očekávají. Tu se ženy jezdec k zámku, má před sebou na koni panu co den krásnou. Již jede, křičeli všichni, že se to pozámku rozléhalo. Každý nechal práci ležet a kvapil ke vratům. Když Dobromil s Dobrunkou až do dvora přiklusal, schrnuli se všichni, kde kdo byl a jako by si byli řekli, počali jedním hlasem volat. Zdráva buď kněžna naše, zdráv buď kníže náš! Dobrunka byla jako uvidění a nevěděla, co si o tom myslit má. Což pak si Dobromile kníže tázala se hledít v jasnou tvář jeho. Ano, a není ti to milé? Mně je to vše jedno, ať bys byl čímkoliv, ale řekni, proč si mě tak obelhal. Já tě neobelhal, vždyť jsem ti slíbil, že se ti sen tvůj vyplní, jestli mě za muže vezmeš. Tenkrát nebylo ještě potřebí tolik příprav k stavu manželskému. Když se dva měli rádi a rodičové svolili, bylo povšem. A protož dobromil dobrunku svým podaným hned, co svou ženu představil, načež se všichni dohodovní síně odebrali, kde, kromě knížete a kněžny, až pozdě na noc jedli a pili. Druhý den rozloučil se mladý manžel s drahou dobrunkou a odjel do boje. Jako bludná ovce chodila mladá kněžna po skvostném zámku a byla by se raději po lese toulala a v osamělé chaloupce návrat manžela očekávala než zde, kde se jí jako v cizině zastesklo. To však netrvalo dlouho. Za půl dne naklonila si každé srdce svou přirozenou dobrotivostí a upřímností. Druhý den poslala pro svou matku. Ta přišla a přinesla jí také kolovrátek. Teď byla dlouhé chvíle ta tam. Dobrunka myslela, že to bude pro matku vile překvapení, když uslyší, čím se její dcera stala. Ta však škaredě na to hleděla, neboť si tajně v srdci přála, aby to štěstí raději zlobohud bylo potkalo. To ji hnětlo. Když takto několik dní uplynulo, řekla Dobrunce. Vím, dcero milá, že ti tvá sestra mnohdy křivdu učinila, ale ona toho teď lituje, pročeš jí odpust a vezmi si ji k sobě. Byla bych to od srdce ráda hned učinila, kdyby se byla nadála, že by ke mně šla. Chcete-li, půjdem pro ní v tuto chvíli. Ano, učin tak. Kněžna poručila, aby se do vozu zapřáhlo, pak si do něho s matkou sedli a jeli k lesu. Když přijeli až po kraji, slezli obě. Dobrunka rozkázala sluhovi, aby tam na ně počkal a šla s matkou k chaloupce, kde ji sestra očekávala. A když přicházeli k chaloupce, vyběhla jim zloboha naproti a líbala šťastnou sestru přejít, by se jí vždy tak dobře vedlo. Odtud vedli jí ty podvodnice do sedničky. Tu ale sotva, když přes práh vkročila, popadly jí obě a zloboha přichystaný nůž do ní vrazila. Na to jí uřezali ruce a nohy, oči vyloupaly a tělo tak zohavené do lesa zanesly. Oči však, nohy a ruce dobře schované sebou do zámku vzali, jí souce toho domění, že by je kníže takrát neměl, kdyby nebylo něco od předešlé ženy v domě. Zloboha oblékla do brunčiny šaty a s matkou z chaloupky odešla. Zalesem jsem sedli do kočáru a jeli domů. V zámku nikdo nepozoroval, že to není pravá paní. Sloužícím zdálo se toliko, že byla paní jejich první dny mnohem lepší než je teď. Zatím ale u Boha Dobrunka nebyla mrtva. Ona se po několika hodinách probudila a tu cítila, že jí teplá ruka potírá a do úz hojivé kapky pouští. Neviděla ovšem, kdo to je, protože oči neměla. Když se poznenáhla na všecko upamatovala, začala si naříkat na nepřirozenou matku a ukrutnou sestru. Mlč a nenaříkej, ozval se temný hlas vedle Všecko dobře skončí. Ach, jak by se to mohlo stát, vždyť nemám oči, ani nohy, ani ruce. Já již nikdy více nespatřím to jasné slunce a ten zelený háj. Nikdy více neobejmu mého dobromila, aniž mu kdy na košile přísti budu. To jsem se provinila, ty zlá matku a mnohem horší sestro, že jste mě tak zkazili. Mezitím vyšel stařec, jež prve k ní mluvil z jeskyně ven a třikrát zavolal. Tu přiběhl k němu chlapec a ptal se, co chce. On mu poručil, aby sečkal, až se vrátí. Po malé chvíli přinesl zlatý kolovrátek a pravil. S tímto kolovrátkem půjdeš do města do knížecího zámku. Tam se s ním posadíš a bude-li se tě kdo ptáti za čije, řekneš za oči a také ho žádnému nedáš, kdo by ti dvě oči za něj nepřinesl. S takovým rozkazem chlapce Odeslav sám se zpět k Dobrunce vrátil. Chlapec kráčel zatím k městu a přímo do zámku, když to se uvrat s kolovrátkem usadil, právě když se zloboha s matkou z procházky vracela. I podívejte se, matko, zvolala, co to za skvostný kolovrátek, na tom bych mohla sama přístět, počkejte, já se zeptám, jeli na prodej. Šla tedy blíže k chlapci a ptala se ho za či? Za oči, paní. Za oči? Ano. To tě divná věc, proč právě za oči? Já nevím, otec mi tak poručil a tedy ho nesmím za peníze prodat. Zloboha si kolovrátek pořád prohlížela a čím více na něj hleděla, tím více se jí líbil. Najednou si vzpomněla na dobrunčiny oči. Maminko, hleďme, jako kněžna musí mít i přece něco, co každý nemá. Až přijede kníže domů, bude chtít, abych předla a pomyslete jen, jaká to bude krása, když budu příst na zlatém kolovrátku. Máme ty dobrončiny očiskované, dejme je za něj, vždyť nám zůstanou ještě nohy a ruce. Matka lehkomyslná, tak jako dcera zvolila. Zloboha přinesla oči sestřiny a za kolovrátek je dala. Chlapec pospíchal s očima klesu. Když přišel k jeskyni, odevzdal je starci a odešel. Tento šel s nimi k dobrunce a z lehonka ji je do důlků vtlačil. Ta náhle prohlídla. Viděla před sebou starce, jemuž bílé vousy až přes prsa splývaly. Šedý šat pokrýval vysokou jeho postavu od hlavy až k patám. Poslední paprsky zacházejícího slunce padaly úzkým vchodem jeskyně na jeho vážnou a příbětivou tvář a polili ji ruměnou září. Nejinak bylo do brunce, než by před ní nějaký bůh stál. Jak se tobě pravila ty starý muži za tvou lásku odměním. Ach, kež bych mohla jen tvé ruce zlíbat. Buď ticha, přetrhl stařeč řeč její a očekávej všecko pokojně. Na to opět odešel, přinesl do brunce na dřevěném talíři chutné ovoce a postavil je na její zvoného listí a mechu uslané lože. Pak vybíral červené jahody a jako starostlivá máti drahé děcko, tak on do brunku krmil, potom i z dřevěného koflíku dával zapít. Druhý den, časně ráno, stál opět stařec před jeskyní a volal na chlapce. Když přiběhl, dal mu zlatou přeslici a řekl. S tou přeslicí půjdeš zase do knížecího zámku a posadíš se s ní ubrat. Bude-li se tě kdo ptát za čia, odpověz za nohy a dříve ji žádnému nedávej, dokud tobě dvě nohy nedá. Chlapec s přeslicí odešel a stařec se vrátil do jeskyně. Zloboha stála u okna a dívala se na dvůr, právě když se chlapec s přeslicí u vrat usazoval. sazoval. Hned běžela k matce a řekla jí to. Pojďte se jen podívat, u za sedí zase ten chlapec a má překrásnou přeslici. Šli tedy k němu. Začeta přeslice, ptala se chlapce. Za nohy, paní. Za nohy? Ano. Řekni mi, co s tím otec tvůj dělá. To vám nemohu povědět, nebo se nikdy oce neptám. Proč se to nep ono státi má, co mi poroučí, to vykonám a protože vám za nic jiného přeslici tu dáti nemohu leč za nohy. Poslechněte, matičko, když ten kolovrátek mám, bylo by příslušné, abych k němu i přeslici měla. Máme ty dobrunčiny nohy schované, co kdybych mu je dala? Vždyť nám ještě ruce zůstanou. Dělej jak chceš, odpověděla matka. Zloboha přinesla tedy za obalené nohy a chlapci je za přeslici dala. Na to s radostí do svých pokojů odešla a chlapec pospíchal k lesu. Když přišel k jeskyni, odevzdal je starci a odešel. Tento bral se s nimi do jeskyně, vzal mast, namazal do brunce rány a nohy zase přidělal. Ona chtěla vyskočit z lože, ale stařec jí nedal. Nyní zůstaň tiše ležet, až budeš docela zdráva, pak ti dovolím, abys vstala. Musela se spokojit, což také ráda učinila, neboť byla přesvědčena, že jí stařec nic zlého neradí. Třetího dne ráno zavolal poustevník chlapce, dal mu zlatý kužel a řekl. Dones ho zase do knížecího zámku na prodej. Bude-li se tě někdo ptát za čije, řekni za ruce, a kdo ti dá ruce, tomu dej kužel. Když přišel chlapec s kuželem do zámku a uvrace se s ním postavil, přiběhla k němu zloboha, která se právě s matkou po dvoře procházela. Začpak je ten kužel, chlapče? Ptala se. Za ruce, paní. To je ale divná věc, že z nic za peníze neprodáváš. Vzácná paní, já nemohu jinak jednat, než jak mě od otce přikázáno. Teď byla zloboha v rozpacích. Kužel byl rostomilý a ona by ho byla tuze ráda ke kolovratu koupila, aby se měla čím pochlubit. To však jí mrzelo, že by musela za něj ruce dát, neboť by jí pak nic od dobrunky nebylo, zůstalo. E, řekněte mi přece, matko, musím-li něco od dobrunky mít, aby mě kníže tak jako ji miloval? Inu, odpověděla matka, lépe by přece bylo, kdybys si je nechala já alespoň častokrát stýchala, že je to dobrý prostředek k zachování domácí lásky. Pro mě si ale dělej, jak chceš. Zloboha se chvilku rozmýšlela, potom ale důvěrou ve svou krásu a marnomyslností zavedena, běžela pro ruce a chlapci je dala. Kužel, na němž se len nadhedvábí jemnější a červenou pentlí otočený lesknul, byl z ryzího zlata. Potěšena nad tak skvostným nářadím šla je uložit ke kolovrátku a k přeslici, matka ale vrtěla hlavou a mrzela se nad dceřinou s pozdilostí. Chlapec byl zatím již zase zpátky, když ruce starci odevzdal zmizel. Ten šel s nimi k Dobrunce a namazav jí rány jako den předtím, k tělu je přidělal. Sotva, že Dobrunka rukama pohybovat mohla, nedala se více na loži držet, vyskočila a padnout starci k nohám líbala ruce, které jí tak mnoho dobrého udělali. Tisíc leté díky tobě, dobrodinče můj, zvolala radostí slzy prolévajíc. Odměnit se tobě nikdy nemohu, to vím, ale žádej cokoliv a kdyby to sebe těší bylo, já to milé ráda pro tebe učiním. Já od tebe ničeho nežádám, odpověděl stařec a zvolna ji pozdvihnul. Co jsem pro tebe učinil, učinil bych pro každého jiného, to je má povinnost. Nyní zůstaň zde tak dlouho, dokud někdo pro tebe nepřijde, o jídlo se nestarej, to ti pošlu. Ještě mu chtěla Brunka leda co zříci, ale on se jí před očima ztratil, aniž ho více spatřila. Teď vyběhla do Brunka z jeskyně, aby se zase jednou na ten boží svět podívat mohla. Nyní teprve znala cenu svého zdraví. Vrhla sebou na zem, líbala ji, brzy tancovala a objímala štíhle jedle, brzy zase láskou roztoužená s pláčem ruce proti městu rozpínala. Byla by se snad i také do města rozběhla, kdyby nebyly slova starcova na místo poutali. Zatím se v zámku divné věci dály. Cestující totiž přinesli zprávu, že se kníže z boje vrací. Každý se těšil na dobrého pána, neboť nebyli s paní tu ze Zloboha a matka se však přece trochu strachovali, jak to as vypadne. Za několik dní kníže přijel. S radostnou tváří běžela mu zloboha vstříc a on ji vroucně k srdci přitiskl. Neměla tedy žádného strachu, že ji pozná. Strojili se hody, neboť bylo mnoho hostů s knížetem přijelo, kteří si u něho odpočinout a v rozkoši zotavit chtěli. Zloboha, jež po straně Dobromilově seděla, nemohla se na něho dosti vynadívat. Zalíbil se jí statní kníže a ona byla ráda, že se jim to tak dobře se sestrou podařilo. Když bylo pohoděně, ptal se Dobromil své domnělé ženy. Co jsi dělala povždy, má drahá Dobrunko, zajisté, že jsi pořád předla. Máte pravdu, drahý manželi, odpověděla úlicně zloboha. Ale můj starý kolovrátek se mi pokazil, i přišel jsem jakýsi chlapec a prodával překrásný zlatý kolovrátek, ten jsem si místo onoho koupila. Ten mi musíš hned ukázat, řekl kníže a pojav zlobohu podpaží vedli ji ze síně. Šla s ním do pokoje, kde kolovrátek schovaný měla a tam mu ho ukazovala. Dobromilovi se kolovrátek náramně líbil. Sedni si do promluvil k ženě, a zapřeď na něj, já bych tě již zase jednou rád u přeslice viděl. Ta se nedala dlouho pobízet a honem ke kolovrátku zasedla. Dává nohu na podnožku, by kolečkem zatočila, tu začne něco v kolovrátku zpívat. Nevěř, pane, nevěří, ona tebe ošidí, tvou ženou nikdy nebyla, ženu tvou ti zabila. Zloboha zůstala jako omráčena tem to ale trhlo a s podívením přelítlo jeho oko celý pokoj, odkud asi zpěv přichází. Když ale nikdy nic neviděl, poručil zloboze, aby dále předla. Celá se třesouc uposlechla. Sotva ale po druhé příst začala, ozval se znova hlásek. Nevěř, pane, nevěří, ona tebe ošidí, vlastní sestru zabila, v lese ji pochovala celá bez sebe chtěla zloboha od kolovrátku odběhnout, ale kníže, který náhle v jejím strachem zohyzděné tváři poznal, že to není jeho jemná dobrunka, chopil ji za ruku a mocí k sedátku přinutiv poručil přísným hlasem, aby dále předla. Ještě jednou nešťastným kolečkem zatočila a tu se ozval po třetí hlásek. Sedni, pane, na vráníka, pospěš pojeď do lesíka. V jeskyni do sedí, s touhou ti naproti hledí. Na ta slova Dobromil zlobohu pustil a v spokoje na dvůr poručil, aby mu v okamžení toho nejrychlejšího koně osedlali. Chasa, polekaná nad strašným pohledem pána svého, běžela, co dech stačil, aby rozkaz jeho vyplnila. V okamžení stal osedlaný kůň před dobromilem a ledva ucítil vraník ostrohu pána, uháněl s ním přes hory a doly, že se podkůvky ani země nedotýkaly. Jak přijel kniže do lesa, nevěděl, kde má jeskyně hledat. Naměřil tedy rovnou cestou. Když kousek ujel, přeběhne mu najednou bílá laň přes cestu. Kuň se jí lekne, hodí sebou na pravou stranu a uhání s pánem přes křoví a houští a zůstane pod jednou skalou státi. Dobromil z něho skočí a uváže ho k stromu, má je na mysli, že se pěšky v lese po dobrunce ohlídne. Vyleze tedy nejdříve na skálu, tu vidí mezi stromy něco se bělet, žádosti vzvěděti, co to by asi bylo, leze dál a tu se odstne najednou před jeskyní. Ale jaká to radost pro něho, když do ní vstoupí a svou dobrunku tu spatří. I padnej okolo krku, objímá ji a líbá a dlouho se do její půvabné tváře dívá je pravý. Dej jsem jen oči měl, že jsem tebe, ty anděly od tvé ďábelské sestry hned nerozeznal. Co víš o mé sestře, kdo ti co řekl? Ptala se Dobrunka, která okolo vrátku a o ničem ani nejmenšího nevěděla. Tu jí teprv kníže všecko vypravoval a ona na to opět jemu povídala, co se s ní po odchodu jeho událo. Od té doby dokončila své vypravování, co stařec zmizel, nosí mě každý den malý chlapec jídlo. Na to se posadili spolu na trávu a ona mu přinesla na dřevěném talíři ovoce k občerstvení. Když pojedli a trochu si ještě pohovořili, vzali dřevěný talíř a koflík sebou na památku a kráčeli ze skály dolů. Dobromil posadil svou pravou ženu před sebe na koně a uhánil sník domovu. Domácí Jižo očekávali, by mu pověděli, co se v jeho nepřítomnosti stalo, ale jeden na druhého koukal jako v pomatení, když viděli, že si pan tu samou paní veze, kterou Rarach před nedávnem i s matkou před jejich očima v povětří odnesl. Kníže, který to na nich pozoroval, co jim asi mozek mate, vkrátce všem příběh své ženy vypravoval. Tu jednohlasně všichni bezbožné sestře zasloužený trest přáli, zlatý kolovrátek byl ten tam. Dobrunka si ale vyhledala svůj starý a pilně předla na košile pro svého milého muže. Žádný v celé zemi neměl tak tenké košile a nebyl tak šťastný jako kníže Dobromil.